Proč ve skutečnosti není třtinový cukr výrazně zdravější než ten bílý řepný? V obchodě máte na výběr z mnoha možností: řepný cukr, krystal, moučka, krupice, nerafinovaný nebo třtinový cukr. Pokud nepočítáte každou korunu, tak automaticky sáhnete po těch, které mají hnědou barvu. Je to tím, že jsou zdravější. Mavší krystaly jsou většinou v balení s názvem cukr třtinový. Cukr se ve světě vyrábí buďto z cukrové třtiny, 80% světové produkce, a nebo z cukrové řepy. Jsou zde jisté rozdíly přes zpracování, což je způsobeno povahou těchto dvou odlišných rostlin. Co stojí ale za zmínku? Ať už cukrovar vychází z řepy nebo třtiny, ke konci procesu zpracování skončí s cukerným syrupem, který obsahuje melasu. U řepného cukru ale pokračujeme ještě s odstředováním a rafinací, a tím dostaneme čistý bílý cukr. U některých třtinových cukrovarů však melasu v cukru ponecháme. Co je to melasa, která způsobuje tmavé zbarvení cukru? Melasa obsahuje minerální látky, což je označení pro anorganické jonty. V melase najdete kationty těchto kovů: sodíku, vápníku, draslíku, horšíku, méně již železa, mědi, manganu nebo zinku. Ty jsou doprovázené anionty, sírany, fosforečnany, chloridy a dusičnany. Přítomné jsou také organické látky. Kyselina mravenčí, octová nebo jablečná, vitamíny skupiny B a bílkoviny. Důležité je ale říct, že všechny tyto látky dohromady tvoří zhruba 5% celkové melasy. Zbytek melasy tvoří cukr a voda. Stále jsem ale nevysvětlila, co je to cukr. Cukrová čtina i řepa jsou plodiny bohaté na obsah desacharidu sacharózy, který patří mezi jednoduché cukry. Sacharóza je složená ze dvou jednotek, glukózy a fruktózy. Bílý hřebný cukr musí podle legislativy splňovat obsah sacharózy 99 a více. U třtinového cukru na to legislativa nemyslí, nebo jsem to nedokázala dohledat, a obsah sacharózy je průměrně 97 Zbytek u něj tvoří melasa a ta je také z asi 75 sacharóza. Všimněte si tedy, jak moc byste museli sníst třtinového cukru, abyste do těla dostali významné množství minerálů a vitamínů. Pokud byste chtěli přijmout 14 mg železa, což je denní doporučená dávka pro dospělého člověka, museli byste sníst 2 kg třtinového cukru denně. 1 kg třtinového cukru totiž obsahuje 7 mg železa. U dárců krve nebo menstruujících žen je denní dávka železa dokonce dvojnásobná. Když si tedy dáte jednoho cukru nebo druhého, jíte prakticky jen sacharózu. Pro zajímavost, 100 gramů bílého cukru obsahuje 1678 kJ a třtinového 100 gramů 1682, tedy téměř žádný rozdíl. Pojem bílý cukr rovná se bílý jed, je tedy velká lež. Světová epidemie civilizačních onemocnění není způsobená konzumací rafinovaného řepného cukru, ale nadbytkem jednoduchých cukrů v potravě. Velmi jsem to zjednodušila, samozřejmě k tomu přispívá celková nevyvážená strava, nedostatek pohybu, stres i genetické zatížení. Třtinový cukr je trochu znečištěná sacharóza oproti bílému cukru, který je prakticky 100% sacharóza. Naše tělo potřebuje cukry, aby mohlo vyrábět energii. To, co s obou cukrů dělá jed, je jejich dávka. Denně byste měli přijmout maximálně 50 gramů přidaných cukrů. Podle doporučení mají tvořit tyto jednoduché cukry maximálně 10% kalorického příjmu. Pro zdravou hranici je doporučeno snižovat ji až k 25 gramům jednoduchých cukrů za den. Denně byste měli přijmout zhruba 90 gramů celkových sacharidů. Tedy zbytek nad tyto hranice 25 a 50 gramů, um, byste měli jíst ve formě polysacharidů. Tato čísla platí pro denní příjem 8400 kJ, tedy ve starších jednotkách 2000 kalorií. Pokud třtinový cukr preferujete před řepným, je to zcela v pořádku. Nenechte se ale podvést manipulativními články, které demonizují cukr bílý a naopak vynášejí do nebes cukry hnědé. V obchodech si dejte ještě pozor na jeden trik. Hnědý cukr neznamená automaticky obsah melasy. Někteří dodavatelé cukr pouze skaramelizují, aby měl hnědou barvu. Čtěte etikety a nepřiplácejte si pouze za barvu. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě. Pokud byste mě chtěli i mé práce podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium. Nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.